Já vás vítám u dalšího videa. V tom předchozím tak jsme si povídali o kyčlích, o nějaké stabilitě, mobilitě, ukázali jsme si nějaké cviky. Takže dneska budeme se bavit o kolenech, protože většinu lidí někdy v životě prostě bolely kolena. Ty lidi, co nic nedělají, taky nesportovci, tak ty většinou kolena bolí, protože prostě nic nedělají. A naopak zase sportovci tak mají problémy s kolenama, protože mají třeba nějakou svalovou nerovnováhu. Jo? My si jenom řekneme, jak to koleno vlastně vůbec vypadá, jaký tam jsou ty struktury, abyste věděli, o čem se budeme bavit. Koleno se vlastně skládá z femoru, z tibie, to znamená stehenní kost, holenní kost, který jsou na sebe takhle nacvaklí. Vepředu taky ještě češka, je to taková vlastně jako ještě menší kost. A vlastně celou tu strukturu tady těch tří kostí tak spojují různé chrupavčitý části, šlachy a vazy. Tak, máme tam ACL, což je přední skřížený vaz, pak je tam PCL, což je zadní skřížený vaz. Tady ty vazy tak nám zase napomáhají na stabilitu toho kolene. Přední skřížený vaz tak pomáhá tomu, aby se holenní kost neposouvala moc dopředu vůči stehenní kosti. Zadní skřížený vaz tak zase napomáhá, aby se ta kost neposouvala moc dozadu vůči stehenní kosti. Potom tam máme postranní vazy, zase vnější, vnitřní. Ty vazy zase stabilizují koleno v nějaký boční stabilitě. Potom tam máme samozřejmě šlachy. Je tam asi nejvýznamnější, tak je samozřejmě patelární šlacha, která spojuje i češku s tibí, s holenní kostí. Potom tam máme šlachy na zadní straně stehen, vlastně zaďáků, který zase napomáhají s ohybem toho kolene. Další struktura v tom koleni tak jsou takzvané menisky. Je tam vnitřní meniskus, vnější meniskus. A to jsou zase takové chrupavčitý části, které se hlavně výrazně podílí na nějaké ochraně jakoby toho kolena a tlumí dopady vlastně ať už při chůzi, při běhu, při skocích. Jak vidíte, tak ta struktura toho kolene je opravdu jako komplikovaná, je tam mraky věcí, mraky struktur, které se můžou podělat. Co se týče těch bolestí, vždycky záleží, kde vás to koleno bolí a podle toho se dá jakoby určit, co by to nejspíš mohlo být a vybrat nějaký cviky, který by tomu mohl pomoct. Určitě důležitý je, jakmile vás začne bolet koleno, tak za prvý projít si poslední dny, většinou dny, jestli tam nebylo nějaký skokový navýšení zátěže. Běžec, který běhá standardně kolem 4-5 km a najednou si prostě jde zaběhnout prostě 10 nebo ještě něco delšího, začne bolet koleno. Jo, je to prostě z toho důvodu, že není zvyklý na takový objem a prostě rapidně ho navýšil. Ta bolest toho kolene tak může být vyvolaná nějakým skokovým navýšením té zátěže. To je první faktor, který bychom si měli jako zjistit. Mnohdy stačí, pokud přijdeme na to, že opravdu jsme nějak navýšili výrazně prostě tu zátěž, to zatížení toho kolene, tak stačí tu zátěž ubrat, dát tomu pár dní prostě volno, ono se to srovná. Druhá věc, mobilita kyčlí. Pokud zase nemáme dostatečný rozsah v těch kyčlích, tak se to řetězí dál. Může se to řetězit do kolene, typicky u běžců, hlavně teda jako u sprinterů nebo u těch běžců, kteří běhají rychle, tak je opravdu důležitá vnitřní rotace v té kyčli. Pokud tam ta vnitřní rotace není, tak to koleno se prostě zase bude přetěžovat, může tam dojít k nějakým bolestem. Pojďme si teďka říct, kde to koleno může bolet jako nejčastěji. Pokud vás to koleno bolí takhle dole pod češkou, tak se může jednat o takzvaný skokanský koleno, takzvaný syndrom patelární šlachy. Většinou se tohle děje lidem, kteří ve svém sportu hodně skákají. Většinou tam bývá nějaká svalová nerovnováha mezi předním kvadricepsem a zadním hamstringem. Pokud ten kvadriceps je víc vyvinutější, silnější než ten zadák, tak se tam vyvíjí nějaký větší tlak na tu češku,
která je utlačovaná a následně může dojít tady k té bolesti. Pokud vás teda bolí to koleno tady v té spodní části, tak doporučuji vynechat skoky nebo ty činnosti, při kterých vás to bolí. Může to být samozřejmě i běh třeba. Takže na chvilku vynechat ten běh nebo snížit aspoň tu intenzitu. Jo? Neříkám, že to musíte úplně jako vypnout, ale zkuste najít takovou intenzitu, při který vás to nebolí. A můžete zařadit několik cviků. První tak je nějaká mobilizace vlastně té češky. Vy si můžete takhle sednout. Lepší je teda doma nebo někde na zemi a podložit si to koleno nějakým míčkem, balonkem nebo polštářkem, aby se vám takhle uvolnila ta češka a jenom si s ní takhle hrajete doleva, doprava, nahoru, dolů. Ta češka by měla být opravdu jako uvolněná, jo? Takže vy, když do ní takhle žducháte, tak by to nemělo být tuhý. Pokud to máte hodně stuhlý, tak doporučuji každý den takhle třeba před spaním nebo u televize si s tím pohrát. Jo? To je jedna věc. Druhá věc je nějaká rotace té tibie, té holenní kosti. Když si takhle sednete, zafixujete koleno, jo, protože nechcete, abyste se hejbali v té kyčli, nechcete se, aby se vám hejbalo koleno, takže ho takhle zafixujete a jedete plný rozsah doleva a plný rozsah doprava. A jenom zase takhle si s tím hrajete. Vidíte, že tam je malinký rotační pohyb v té holenní kosti a to zase napomáhá té patelární šlaše. 6 až 8 opáček na každou stranu po 3 sériích. Může to být zase v rámci nějaký denní rutiny, nebo to můžete zařadit třeba před tréninkem. Cviky, které hodně napomáhají tomu problému, tak jsou, jak už jsem zmiňoval, z řad izometrie, to znamená nějaký statická výdrž v určitých pozicích. Může to být výdrž v nějakém výpadu, to znamená, jdete do polokleku, zvednete zadní nohu jenom kousek nad zem a jenom držíte. Jo? Snažíte se mít váhu víc na té přední noze, kde samozřejmě, když půjdu do zádu, tak to trošku odlehčuju, můžu mít víc té váhy vzadu, to nechci. Já chci víc zatěžovat jako ten předek a zase jenom držím. Jo? Doporučuju 30 až 60 sekund, klidně po 3 sériích. Můžete to samozřejmě i zatížit. Pokud tohle pro vás není výzva, to koleno vás u toho nebolí a zvládáte to v pohodě, tak klidně vezmu 2 činky do rukou, nebo klidně i s osou se to dá dělat a jdu do téhle pozice a držím. Další izometrické cvičení, které můžete vyzkoušet, tak je takzvaný wall sit. Vy si sednete vlastně ke stěně, nohy v kolenou máte 90 stupňů, v kyčlích máte 90 stupňů a zase jenom držíte. Opět, dá se to zatížit, pokud tohle pro vás není výzva, vydržíte 30 až 60 sekund na pohodu, tak můžete vzít klidně nějaký činky do rukou, nebo můžete vzít balón, nechám na vás. A zase 3 série, 30 až 60 sekund, podle toho, kolik prostě zvládnete. Další varianta, kterou já mám hodně oblíbenou, protože tam každá ta noha tam pracuje sama, tak je vlastně single leg wall sit, kdy si takhle vystředím, zvednu jednu nohu a zase jenom držím. Můžu dát do obou rukou zase nějaký činky, nebo třeba jenom do té ruky, kde mám tu stojnou nohu a zase jenom držím. Tohle je fakt masakr. A poslední cvik, který bych vám ještě rád ukázal, tak je tažení saní pozadu. Pokud máte k dispozici saně, tak je to úplně super. Zase můžete to zařadit třeba na začátek tréninku jako warm-up. Jdete do mírného do takovéhle pozice a pomalinku vlastně jdete přes špičku, hezky až do paty a otlačujete se. Jo? A jenom takhle vlastně táhnete ty saně. Tím, že tam dochází k tomu opačnému pohybu, než je standardně při běhu a tak dále, tak zase to blahodárně působí na ty kolena. Takže tady jste viděli, nevím, 4-5 cviků, který by vám mohly pomoct při bolesti, při bolesti kolen z té přední strany. Další místo, kde se vám může objevit bolest, tak je vnější strana kolene. Většinou to postihuje běžce, jedná se zase o takzvaný běžecký koleno, nebo syndrom běžeckého kolena.
a může být problém v iliotibiálním traktu, což je vlastně takový vazivový jako pás po straně té nohy a jedná se o to, že ta boční strana je zkrátka přetížená, stažená a ty vazy, tak oni vlastně tlačí výrazně na boční stranu toho kolene a potom tam dochází k většímu tření a to koleno prostě může začít bolet. Jak se tomuhle vyvarovat? První co? Zjistit, jestli zase nebyla nějak zvýšená zátěž. Potom určitě se podívat na stabilitu kotníku, jestli při tom běhu nedopadáte víc do pronace, do supinace. To je taky strašně důležitý. Jestli nemáte už sešmajdaný boty třeba u toho běhu. Jo? To jsou faktory, které můžou ovlivňovat tady ten problém. Potom je určitě potřeba posílit tu boční stranu toho stehna. Zase ukážu vám nějaké cviky, které na to můžete použít. A v neposlední řadě tak je určitě nějaký stretching. Takže pokud se budeme bavit o bolesti té vnější straně kolene, tak určitě první, co zařadit, tak je prostě snížení nějaké zátěže. Za druhý, tak věnovat se mobilitě kyčlí. Určitě mrkněte na video předchozí, který je o kyčlích, tam najdete nějaký cviky na tu mobilitu. Za třetí, posílit tu boční stranu toho stehna. Pokud doma nemáte žádné vybavení nebo máte třeba jenom nějakou gumu, tak prostě můžete nasadit gumu na stehna a stačí, když pojedete nějaký takovýhle úkroky do strany. Zase za mě lepší trošku varianta tak je takhle na boku, nohy jsou na sobě a otvírám vlastně, podržím třeba sekundu, dvě, vracím zpátky. Do výdechu sekunda, dvě, vracím zpátky. A potom samozřejmě jakýkoliv laterální boční výpady, jo? Takže zase do strany zaberu zpátky, do strany zaberu zpátky. Můžu k tomu přidat nějakou zátěž, můžu to naloudovat, tady můžu držet činky, kettlebelly, ono mě to krásně dostane ještě níž a zase zaberu zpátky. Jo? Je to strašně důležitý v tom tréninku nedělat prostě cviky furt jenom dopředu a dozadu, ale právě i do boku, doleva, doprava, rotační cviky, prostě správně nastavený trénink, tak má všechny tyhle ty aspekty. Ještě určitě důležité je to protažení. Super, tak jsou takovýhle good morningy, kdy vlastně si nakročíte, nohu máte takřka nataženou, jdete do spodní pozice a ještě jakoby se vyrotujete k té přední noze. Jo, úplně ucítíte, jak ta boční strana se krásně strečuje. Já to třeba dělám tak, že si dám třeba 8-9 opáček, takže jdu dolů, 2 až prostě 8 a ten 8. se tam takhle vyrotuju a držím. Aktivně ještě přizvedávám špičku k holeni, snažím se propínat to koleno a cítím, jak se mi to tady krásně všechno protahuje. V té pozici klidně se trvat 10, 20, klidně i půl minuty. Jo? Zase, to protahování té boční strany toho stehna bych doporučil spíš po tréninku, po běhu, určitě ne před, nějaký dlouhý výdrže, určitě ne před tréninkem, ale až po. A to posilování té boční strany, tak zase zahrnout to buď jako nějakou aktivaci před tréninkem, a nebo to můžete zahrnout jako nějakou denní rutinu. To, co je ještě super na uvolnění vlastně té boční strany toho stehna, tak je nějaký rolování válcem. Já už jsem dřív přidával příspěvek, který najdete dole na profilu na Instagramu, o spinových válcích, kde jsem vycházel z nějakých studií, kde ty studie prostě úplně nepotvrzují nějakou extra nějaký vliv na lepší regeneraci a zlepšení jakoby rozsahu třeba v těch daných místech. Nicméně zase si myslím, že to je o nějakým subjektivním jako pocitu. A to, co ty studie, na čem se třeba shodujou, tak to je to, že rolování na válci vám zlepšuje subjektivně
nějaký jakoby vnímaný pocit v té dané struktuře. A já s tím mám úplně stejné zkušenosti, takže jednou, dvakrát týdně tak prostě se vyroluju. A pokud máte zrovna tu bolest toho vnější strany toho kolene, tak mimo toho stretchingu, který jsme si vlastně ukázali, tak doporučuji i rozválení na tom válci. Zase má to nějaké svoje pravidla, takže dáte si válec takhle na střed toho stehna, zapřete se. Důležitý je, abyste rolovali od horní části dolů a ne naopak, jo? Takže vlastně jakoby po směru těch svalových vláken. To je první věc. A jdu vlastně pomalinku dolů a snažím se hledat nějaký hodně jakože bolestivý místo, určitě tam nějaký najdete a jakmile ho tam najdu, tak na něm se trvám a snažím se na něm prostě hejbat zleva, doprava, malinko dolů, malinko nahoru, jakoby rozvalovat a uvolňovat to místo. A klidně na něm se trvám třeba 20-30 sekund, jo. Pořádně to rozroluju, můžu ještě i k tomu pokrčit třeba tu nohu a zase povolit, jo. Snažit se prostě vyvíjet na to místo tlak a uvolňovat ho. Jakmile už to nejde vydržet, tak prostě pokračuju dál a pomalinku rozvaluju. Vždycky si to šoupnu zpátky nahoru ten válec a zase jedu pomalu dolů, hledám nějaký bolestivý místo, tady ho třeba mám a lehce ho rozvaluju. Zase na něm vydržím třeba 20 sekund, 30, můžu u toho zvednout tu nohu, povolit a zase jedu pomalinku dolů a furt se snažím uvolňovat ten sval po směru vlastně od toho začátku k tomu jeho úponu. A takhle doporučuji celý to boční stehno, potom i bok vlastně té holeně, i hýždě, tak každou tu strukturu rolovat třeba 3-4 minutky. To bych doporučil spíš třeba před spaním, nebo někdy prostě večer, odpoledne po tréninku. Asi bych to úplně neuvolňoval před tréninkem. Další místo, kde vás může postihnout bolest u toho kolene, tak je zadní strana, to znamená vlastně v tom ohybu. Tam pokud se objeví bolest, tak tam může být jako víc příčin. Jo? Může se jednat třeba až o nějaké jako cévní problémy, ale zase většinou, pokud se to děje třeba při nějakém sportu nebo při nějaký zase zvýšený tý zátěži, tak spíš může být na vině ten zadní hamstring, ty svaly zadního stehna, které můžou být třeba přetížený. Jo? Mohli jste to přehnat prostě v tréninku s nějakýma cvikama na zaďáky, prostě velký objem, co já vím, tak zkuste tomu dát prostě klid na pár dní a dát tomu prostě volno a snažit se najít ty cviky na to zadní stehno takový, který vás nebolí a nepociťujete ani po tom tréninku bolest. A poslední místo, vlastně, kde vás může postihnout bolest v koleni, tak je vnitřní strana kolene. To jsem si nechal jako poslední, protože bolest na vnitřní straně kolene, nechci úplně strašit, ale většinou to nebývá nic dobrýho. Může se jednat o problémy s meniskem, může se jednat o burzitidu, o artritidu, může se jednat o problémy s tím postranním vazem, může být natržený nebo něco takového. Zase, pokud se vám objeví prostě bolest na vnitřní straně kolene, projděte si prostě ty poslední dny, jestli jste nějak výrazně nezvýšili tu zátěž, a pokud ne a prostě přišlo to, tak opravdu doporučuji vyhledat nějakého dobrýho fyzioterapeuta nebo ortopeda a ten vám řekne víc. Tohle je asi všechno, co bych chtěl říct ke kolenům. U těch kolen tak se převážně zabýváme právě těma bolestma, proto jsem zaměřili na ty bolesti a ty jednotlivé místa, kde by vás to mohlo bolet a co s tím dělat. Každopádně, pokud vás už něco bolí, nechoďte přes bolest, jo, takový to bolí mě koleno, do toho rozběhat, to se musí rozhejbat. Nemusí se to rozhejbat, navíc je to prostě jako blbost. Jo. Pokud máte nějakou bolest, tak snažte se v ní progresovat, to znamená, můžete do té bolesti jít, ale nemělo by se to potom zhoršovat, ta bolest. Jo. A určitě doporučuji vždycky vyhledat nějakého odborníka. Jo, tohle jsou jenom nějaké moje tipy ze zkušeností, které vím, že fungují.
ale každý jsme individuální, každýho ty kolena bolí z nějakého jiného důvodu, takže určitě je nejlepší prostě zajít za fyzioterapeutem, za dobrým trenérem a s ním se o tom poradit, aby zjistil, co se děje a dal vám přesný tréninkový plán. Takže díky, že jste dokoukali až sem a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Nejspíš se bude jednat o ramena.